6 minut po 9. hodině, přeji krásné dobré ráno, tak jako někdy udeří hodina Sirael, tak teď udeřila na Radiožurnálu hodinka obličejové jógy. Protože mým hostem je Andrea Doležalová, právě cvičitelka obličejové jógy, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den, já vás taky všechny vítám. Andrejko, já jsem byla překvapená, protože to, že se normálně dostavuje panika z vrásek, ať už u žen nebo u mužů, začíná tak okolo 40. 50. roku. A vy jste na svých stránkách psala, s prvními vráskavy jsem bojovala již ve 20 letech. To mi musíte vysvětlit. To je pravda, ono, já jsem se taky bála na začátku, že to bude znít zvláštně, ale já jsem si říkala, že jsem možná rychle stárnoucí, protože opravdu to už mamka mi řekla ve 20 letech, pane bože, ty už máš jako ty první vrásky, ale to samozřejmě nebylo nic hrozného, ale pak jsem si právě všímala, to mi právě bylo těch 28, když jsem začala cvičit, že já už po těma očima jsem měla jako fakt několik řad takových hlubokých mimických vrásek a kamarádky neměly žádnou, takže já jsem si vždycky říkala, no jo, tak potom po 30 už to bude jako vypadat jak a bude to horší, nebo prostě jsem přemýšlela do tu budoucnosti, když to takhle nechám bejt, jak to vlastně bude vypadat. Mm-hmm. A já mám takový životní moto, když ti něco vadí, tak to změň. A jako první jsem teda běžela pro krém, ten teda nepomohl. Doufám, že jste si koupila něco dražšího. No, to byl samozřejmě drahý krém. A pak jsem si právě vzpomněla, že existuje obličejová yoga a hnedka jsem si jako chtěla vyzkoušet. No a tam právě byl ten zlom, protože mě to začalo strašně bavit. A to potom jako by mi nešlo přestat, protože opravdu to cvičení je vtipný. A když člověk na sebe jako do toho zrcadla dělá ty grimasy, tak opravdu já jsem měla výbuchy smíchu, potom i brzo ty výsledky s těma prvníma vráskama. A jako to já už jsem potom od té doby vlastně nepřestala. No, já jsem se zrovna na to chtěla zeptat, že my samozřejmě dneska cvičit budeme a pevně doufám, že se přidají i naši posluchači. Ale jestli když budu cvičit někde na veřejnosti, tak jestli mě třeba nevyvedou z metra nebo jestli nespůsobím nějakou dopravní nehodu, když budu cvičit v autě. No, holky právě nejčastěji cvičí v autě. A fakt. Určitě, ono právě hodně často bojí třeba s časem navíc, protože i když to nezabere moc času, to je tak kolem 13 minut, tak ne vždycky se jim to podaří doma, takže se prostě naučili cestou do práce, z práce právě se zacvičit v autě. A těch bych řekla, že je většina. A já sama třeba cvičím venku, zkoušela jsem to i v metru a opravdu ty lidi koukají do mobilu, nebo i když teda zrovna nebylo období roušek, tak ty lidi si skoro ani nevšimli. Já jsem dneska na svoje sociální sítě vypostovala jednu fotografii, protože já jsem se s obličejovou jogou seznámila teprve včera, tak já jsem vypostovala jednu fotografii z radního tréninku. Mě to teda nerozesmálo, ale většinu lidí, co to viděli, ano. Bude to rozesmívat i mě? Způsobí mi to dobrou náladu a proč? No, já věřím, že ano, protože opravdu člověk, když ty cviky potom cvičí poctivě a jako správně, tak když na sebe do toho zrcadla fakt koulíte oči a vyplazujete jazyk, tak to je prostě to, co člověk normálně běžně nezažívá a opravdu jako to dokáže rozesmát. Dobře. Pochopila jsem, že vynález obličejové jógy není nic moderního a že je to poměrně stará japonská záležitost. Tak ono úplně jako přesně, kdy jak to vzniklo, se jako podle mě úplně přesně neví, ale jako ty první zmínky se našly už v 18. století, kde to hodně využívali právě gejši, aby si udrželi ten jejich krásný vzhled, protože pro ně to bylo jako důležité i pro to živobytí. Mm-hmm. Máme na obličeji kolik svalů asi? No vlastně od krku až po čile 57 svalů. 57 svalů. Vy cvičíte obličejovou jógu. Umíte vy s obličejem něco, co já nedokážu? Tak nejčastěji se setkávám, že lidi opravdu nedokáží takovou základní věc, jako je vykulit oči, bez toho aniž by zvedli obočí. Já to zkusím, jo. Můžou to zkusit i poslouchat, nesmím zvednout obočí, musím vykulit jenom oči, jo. Tak já teď na vás vykulím oči. Nejde mi to, co? Co dáte obočí, no? Krčím čelo, zvedám obočí. No a je, dobře, potřebuji natrénovat tuhle základní věc. Mám si přidržet obočí, aby se mi nehýbalo, nebo jak toho docílim? Ono, na začátku je dobré si vůbec uvědomit, že to je jako základní pohyb, který člověk neovládá a no, že vlastně to obočí dneska my používáme, že my mluvíme čelem. To dělám já. No a opravdu právě, že člověk se jako začne soustředit, tak se třeba může jako na začátek dát ruku na čelo přímo na to obočí, že se ho chytne. Dávám si ruku nad obočí. Pak si zkusit znovu vykulit ty oči. A no, ono zároveň, já cítím ty svaly, ale jak zatínají tam pod tím. A člověk hnedka ucítí, jak vlastně obočí tahá vlastně do těch prstů, vlastně do toho malíčku, co máme teďka nad tím obočí. No. Jo. A zároveň tím už se trošku i posiluje ten sval a trénuje se i ten obličej, aby právě to oko fungovalo vlastně nezávisle nad tom obočí. Že když člověk potom začne cvičit, tak si uvědomuje i ty svaly, které má vlastně v obličeji a pak je dokáže i ovládat. Rozumím, já jsem teda teďka neprošla základním cvikem. Tu já neudělám ani dřep v obličejové józe. Na co je to dobré, tady to vlastně umění vytřeštit oči?
Co tím procvičuju, čeho je to začátek? Tak on je to začátek toho, aby člověk nezvedal obočí a tím si právě netvořil ty vodorovné vrásky na čele. Protože dneska ty ženy často právě zvedají to obočí, tak ono se stane to, když je fakt často zvedlé, tak ono se na to zvykne a už se zpátky neuvolňuje. Takže ten sval se tam takhle stáhne a vlastně potom ty vrásky jsou vlastně výrazné a těžko se jich jako dá zbavit, ale když se naopak ten sval uvolní, tak oni právě potom můžou jako krásně zase začít zjemňovat. Já znám lidi, kteří mají za život si způsobili vrásky, ale není to hezký pohled. Je tam nějaká zloba, je tam něco prostě takového hořkého. Je možné se zbavit tohohle cvičením obličejové jógy? Já si mluvím o vrásce mračivce, jak jí říkám, že nejčastěji... Mračivka? A která to je? Já vám předvedu dvě ze svého umění. Jo. Buď takhle nakrčím čelo a udělám takové ty horizontální buřty, anebo umím i vertikálně a to je tam mezi obočím. Ano, ta vlastně vertikální mezi obočím, tak tomu se říká mračivka. A to je právě, člověk často krčí to obočí směrem k sobě. Umíte mi ukázat mračivku? Tak, to umíte, jsem Takže vy ty svaly dobře ovládáte. Dobře, a tohle se můžu zbavit taky. Ano, základ je právě jako první ten sval uvolnit. Protože jak jsem řekla, on když furt toho budeme vlastně krčit obočí k sobě, tak on se na to zvykne a už se neuvolní, protože on je prostě línej se pořád uvolňovat, zvrašťovat. Mm-hmm. Já to opakovaně. Takže nejdřív ten sval uvolníme, ono to fakt třeba funguje, jestli ten sval jenom tak jako promačkáme mezi prsty, když fakt sem ukazováček prostředníček a promačkáme to, ten sval se jako uvolní a potom, když začneme cvičit ještě, tak se ten sval posílí, tím jsou úplně jako zvědomíme. On se krásně vypne a v obličeji je právě výhoda, že co se děje se svalem, se děje i s pletí. Takže ten sval, když on se jako víc vypne, tak i ta pokožka na tom je vypnutá. Takže uvolněný, vypnutý sval je potom právě ten důvod, proč se zjemňují vrásky. Já se vsadím, že ta největší motivace je proto, aby lidé vypadali mladší, aby si prostě omladili ten svůj vzhled. Ale vy někde píšete nebo to říkáte, že člověk bude taky zdravější. Jak to? Co si ještě rozproudím v tom obličeji, kromě šťastného výrazu? Tak on však vlastně, když cvičí ty svaly, tak ono se tam dostane víc krve, víc se tam vlastně potom proudí i ta lymfa, která právě nám čistí v obličeji opravdu jako každou buňku a vlastně, když takhle se nám to hezky v tom obličeji začne rozproudovat, tak i právě různý třeba neduhy se zase odplavují, takže vlastně tam probíhá rychleji ta výměna, takže vlastně i třeba, když potom namůžu ten sval, tak on regeneruje a ta regenerace se potom i přenáší na tu pokožku. Takže takhle vlastně ze všech stran potom dochází k tomu ozdravení té pleti. Předpokládám, že vašimi klientkami budou zejména ženy. Máte i nějaké chlapy? Jenom jednou na festivalu mi tam přišel jeden muž a jeden pes. Tak se psem se asi cvičit nedá, ale co toho pána trápilo? Taky měl stres z vrásek, nebo měl podbradek, nebo chtěl prostě, co chtěl? No, on byl taky kolem 30, tak si myslím, že byl hlavně zvědavý a chtěl si to vyzkoušet, ale jako můžu říct, že cvičil poctivě, jakože to bral vážně. Ono tam zrovna teda bylo jako hodně lidí, takže jsem se ho konkrétně neptala, s čím přišel, ale jako byl to taky pro mě zážitek tam mít chlapa. Můžeme si dát za malou chvíli takovou jemnou ranní rozcvičku? Můžeme společně, určitě. Že by se posluchači na to nějak mentálně připravili, zastavili auto, protože pravděpodobně budou potřebovat ruce na to cvičení obličejové jógy, nebo aspoň, co jsem se tak dívala, tak asi ty ruce ze začátku potřebovat budu, že jo? Ono je pár cviků, kde jsou potřeba ruce, většina je teda bez rukou, ale na začátku je dobrý se třeba jenom hlídat, když člověk u toho zvedá to čelo, i když by neměl, tak tou rukou si ho vlastně uchytí, aby se nehejbal. Máme za sebou už takové jako jemné rozcvičení. Obličej jsme si rukama promasírovali a teď jdeme na ten první cvik, to se teda těším. Tak, ten první cvik je právě, že se hodně vykulí oči, ale u toho si právě dáme pozor, aby jsme nezvedali to obočí, takže si pro začátek dáme ruku nad obočí, chytneme si celý čelo, co nejvíce právě otevřeme oči do kořán, jako by jsme se divili, a ještě u toho otevřeme pusu a vyplázneme jazyk a ten budeme tahat co nejvíce dolů. Prosím vás, snesete ten pohled na mě, jo? Já si myslím, že se rozesmějem, až to společně dobře, uděláme. To. Takže moment, ještě jednou. Mám ruku na čele, tím si držím vlastně o svaly, abych neměla vrásky, vytřeštím oči, otevřu pusu a vypláznu jazyk. A ten ještě dáváte co nejvíce směrem dolů. Dobře, tak pojďme na to. Tak. Takhle, jestli v tuhle chvíli někdo s námi cvičí a cvičí před zrcadlem,
tak se musel pobavit ukrutně. Je zrcadlo důležité pro tohle cvičení, nebo už to zvládnu bez něj? Na začátku určitě se zrcadlem, protože člověk vidí, kde se mu tvoří vrásky, jestli dělá něco špatně a líp se jako pohlídá celkově ten cvik, protože někdy je člověk třeba i asymetrický a může se tam všimnout, že opravdu třeba cvičí jenom jednou půlkou obličeje, že ten sval na druhé straně je třeba vždycky méně používaný, takže tam se i vlastně jako naučí znova aktivovat svaly na obou stranách obličeje s tím zrcadlem. To znamená, no ale přece jenom máme vždycky jednu stranu dominantní, máme třeba praváci silnější pravou ruku a tak dále, platí to i v obličeji? Určitě, ono hodně lidí zvedne jenom jedno obočí nebo jenom jeden koutek a druhý vůbec ne, takže to je potom hodně znát. Dobře, my jsme dospěli tady k tomuhle prvnímu cviku, který je teda senzační, ale co tím vlastně dělám, když to dělám? Já si držím čelo, aby mi vlastně se nehýbalo, vytřeštím oči, spustím čelist a vypláznu jazyk co nejvíce. Co si tím dělám v té spodní části obličeje? Jako ještě, my jsme se rozesmáli, ale ještě normálně bychom tam měli vydržet aspoň minimálně těch 5 vteřin. Mm-hmm. Takže když potom člověk v tom cvikuje, tak tady u toho se hodně rozprůdí právě jakoby i krev, i se už aktivují svaly v té celé střední části tváře. Mm-hmm. A zároveň jak kulíme ty oči správně, bez toho, bychom zvedali to obočí, tak právě i ty horní víčka právě pracují. A oni, když pracují, tak potom tolik neochabují, takže potom nepadají přes ty oči. A potom celkově jasně i ten člověk se naučí kulit ty oči bez toho zvedání obočí. Dobře, tak jako v posilovně se cvičí opakování, tady cvičím taky opakování. U raní rozcvičky to je většinou 3 až 5krát se to opakuje a potom, když už se cvičí taková intenzivní sestava opravdu od krku až po čelo, kde se jako člověk pořádně jako do toho pustí, tak tam se to opakuje 7krát až klidně 10krát. Mm-hmm, to znamená, jeden cvik trvá v průměru nějakých 15 vteřin, bych měla vydržet? U rozcvičky to 5 vteřin 5krát a u normálního cvičení to 7 vteřin 7krát, takže to vyjde jeden cvik 1 minuta přibližně. Takže rozcvička je jenom takové jako uvedení do chodu a potom trénink už je posilování, když to jako řeknu tak, jak to vnímám. Určitě, ale třeba někdo, když začne jako cvičit brzo, třeba jako já, tak mu může i stačit ta rozcvička, protože ono už s tím se začnou aktivovat svaly a opravdu tam třeba potom není tolik potřeba jako co dohánět, takže ta rozcvička jako taky už umí vracet ten obličej vlastně nahoru ty spadlý tváře a jak jsem říkala, i ty víčka umí jako posílit. Tak se propracujeme od prvního cviku naší rozcvičky, který pro mě byl poměrně komický, k tomu dalšímu, ale já jsem teda ten první cvik nezvládla. Jak dlouho mi bude trvat, než se naučím ovládat třeba některé ty svaly v obličeji tak, abych si nemusela přidržovat čelo, když mám vykulit oči a vypláznout jazyk u toho? Tak obvykle to trvá třeba týden až těch 14 dní, protože opravdu ty svaly na začátku vůbec neví, co po nich chceme, takže oni se musí zvyknout, jako začít pracovat a pak až teprve musí zvyknout pracovat správně. Ale opravdu je to do těch 14 dnů, není to nic jako na dlouho. Dobře, takže máme tady ten první cvik té rozcvičky, a kdybychom teď s tou obličejovou jogou pokročili k druhému cviku, tak co budeme dělat? Tak teď ještě furt zůstaneme u té aktivace té celé vlastně střední části tváře, kde vlastně od tváří až po bradu si teďka uděláme cvik, který to aktivuje a on se jmenuje wow. Wow. Protože člověk vlastně u toho dělá, že já když řeknu wow, tak vlastně dám pusu dolů, do stran a pak ji zavřu. A když to přeženu, vlastně udělám to wow úplně do extrému, kdy co nejvíce otevřu pusu, pak ji dám co nejvíce ty koutky do stran a pak až ji zavřu, tak vlastně mi to posílí celou tu oblast, jo. To znamená, takže posiluji prostě spodní polovinu obličeje, jinými ano, slovy. No, tím, že vlastně řeknu wow. Vypadá to teda úžasně. A to znamená, když řeknu wow, tak musím nejdřív z koutky do strany. Ne, nejdřív jako kdybych řekla o, jakože dolů, jako co nejc otevřu pusu. Sumec, ryba. No. Pak ji dám až do stran ty koutky extrémně a pak až ji zavřu. A pak, jasně. No. Takže a tak tohle je dobré. A taky se mi u toho nesmíhnout čelo pravděpodobně. No. A tady u toho teda ještě se i dávám pozor, aby se třeba nehybalo ani pod očním víčkem oblast, že když já to teďka udělám a nebudu se u toho smát zároveň, tak vlastně se mi ta oblast pod okem ani nehne. Že to jako wow. Je to fakt, že teda Andrea Doležová, kdyby se na mě teď neusmála, tak se to fakt ani nehne. Takže to je druhý cvik a zase úplně to stejné jako s tím prvním. Prostě 5krát si projedu wow a můžu pokročit na třetí cvik. Ano, to hnedka jako, to si cvičí najednou. A potom? No. Potom budu dělat co? No, tak ještě co nejvíce otevřu pusu, já vždycky říkám do takového velkého O, takže ji otevřu do kořán. Mm-hmm. A pak dám, a pak následně dám rty přes zuby. Takže to vlastně mám otevřenou pusu a zároveň jakoby schovám rty dovnitř. Takže
To znamená, že je to vlastně do pusa vytvarovaná do O a rty jsou vtažené jako dovnitř. Teda velmi tě, to já neudělám. No, tak se postupně. Takhle, první část tohoto cviku je otevřít do široka pusu a udělat O. No. Takové jako větší O. A jako se člověk hodně lekne. No a jo. Pak schovám ty rty za zuby. No a tím se mi to zmenší, ale celé. No tím se to vlastně celý napne. A ono, když to člověk udělá správně, tak vy ucítíte, že vás to táhne až od čela. Mm-hmm. Takže to opravdu posiluje celý obličej. Ale zase čelo se nesmí hnout. Pracuju jenom s tím. Tady se ani nehýbá většinou čelo. No u vás trošku, jo? No, u mě se hýbe čelo od narození, ale... Takže máme první, druhý, tohle byl třetí cvik, čtvrtý. No rozcvička se skládá z těch pěti částí, že se nejdřív jakoby promasíru ten obličej, pak si udělám v rychlosti tadyhle ty tři cviky za sebou a vlastně, když to člověk udělá pětkrát za sebou, tak fakt už cítí, že ten obličej je takový prokrvený, oživený a... A může vyrazit. Může vyrazit. Takže já si udělám nejenom svoji klasickou ranní rozcvičku, ještě si udělám 10 minut tohohle a pak vyjedu jak raketa z domu. Ano, a je to. Jedna naše posluchačka se ptá, jestli je možné dosáhnout veselějšího vzhledu pomocí obličejové jógy. Jo, určitě, protože vlastně obličejová yoga, ona umí zpátky vrátit svaly v obličeji na původní místo a ono právě obličej se děje to, že s věkem ty svaly ochabují a ochablý sval se dokáže prodloužit až o 50%, takže proto vlastně ten obličej jde dolů a když se znova vlastně vrátí ty svaly na své místo, tak se právě zvedají tváře, tím se jako zjemní i ta nosodetní vrázka a vlastně už to dělá ten výraz vlastně usmívavějšího člověka a když se do toho ještě zjemní ta vrázka na čele, ta, která působí, že člověk mračí, tak hnedka ten člověk potom působí jako už veselej. Veselejší, optimističtější. Jak dlouho mi to bude trvat, než spatřím na sobě veselejší výraz, když budu cvičit pravidelně? Tak pravidelnost je důležitá a výsledky se právě projevují od prvního měsíce a pak se následně prohlubují. Jo, je to jako, když člověk začne cvičit, tak prostě ty svaly rostou víc a víc a víc a v tom obličeji po měsíci potom jako se ty vrázky zjemňují taky víc a víc a víc. A jak motivujete ty ženy? Protože samozřejmě motivace je důležitá a vy jste trenérka, to sám musíte toho člověka občas nakopnout, když polevuje. Tak já právě vždycky jako by mám kurz a k tomu mám podpůrnou skupinu, kde ty ženy mi můžou napsat vždycky třeba, když se jim třeba jako mají pocit, že se jim nechce, nebo prostě, že přestali cvičit pravidelně, tak já právě tam snažím cvičit s nima. Mám tam různý vysílání, abych je namotivovala. Vždycky jim říkám, ať se i připomenou, proč vlastně začali cvičit, protože to je ten důvod, proč vlastně jako začali. A já právě vždycky jako ten první měsíc jedu s nima a potom, když člověk právě vydrží ten měsíc, už vidí ty výsledky, tak to už potom motivuje samo. A pak už prostě, jakmile na tohle jednou nastoupím, tak prostě jedu. No, tak ono se i říká, že vytvořit si návyk trvá 30 dní, tak opravdu, když ten člověk vydrží, tak pak už to má jako takovou součást toho rána nebo záleží, nebo večeru, kdy se rozhodne cvičit před spaním. Zacvičili jsme si tu základní rozcvičku, když potom se stanu mistryní obličejové jogy a budu fakt cvičit, protože v tom najdu zalíbení jako v kterémkoliv jiném cvičení nebo sportu. Co je nejtěžší cvik, který mě budete snažit se naučit třeba? No, nejtěžší je asi kyselý úsměv. Tak já znám spoustu lidí, kteří to umí a o Joze v životě neslyšeli. Jak to vypadá? Tam to je vlastně cvik, kdy člověk se co nejvíce usměje, ale zároveň tahá koutky k sobě. Jo, takže... Počkejte, ale to je přece protipohyb. Když se usměju, tak táhnu koutky od sebe. No, ale vlastně člověk musí nechat ty tváře nahoře, ale koutky právě dá k sobě a ten sval, ty tváře se dostanou do napětí a tady ten cvik umí krásně ty tváře právě zvednout, ale člověk si to musí pohlídat, aby právě se usmíval, ale u toho vlastně koutky měl do toho kyselýho úsměvu. To znamená, já teďka se vlastně jako usměju, tak první část mi jde dobře, a teď... no. Tak to si asi udělám ještě víc vrásek, než jsem si původně jako myslela. A to taky jde, ne? Když špatně někdo cvičí obličejovou jogu, chce si prospět, takže si vlastně neprospěje, nebo si ty vrásky udělá jinde. No, když cvičí špatně, tak samozřejmě, protože to potom se dá říct, že třeba ani necvičí, když člověk se jenom snaží dostat do toho cviku, ale neví, jak pořádně na to. Já právě vždycky v těch kurzech to jako vysvětluju hodně jako do detailů, mám k tomu i vždycky jako poznámky, co kde lidi můžou dělat špatně, na co se právě zaměřit v tom zrcadle. Ono samozřejmě takhle v rádiu, když to vysvětluju, tak to nejde tak perfektně, ale když je to na těch videích, tak opravdu ten člověk ví, jak se má, jako na co má koukat a podle toho pozná, že cvičí správně. Vrásky jsou pro mě u lidí docela důležité, protože s nima mluvím, dělám tady svoji práci a potřebuji vidět, jak se ten obličej hýbe. A
vlastně tu emoci potřebuju zaznamenat. Je to rozumné se zbavovat vrásy? Tak ono jako člověk se nemusí zbavit té mimiky, ale přesto se může jako zjemnit ty vrásky, protože já neříkám nikomu, aby přestal hýbat obličejem, protože to je právě nepřirozené. No to jako, snad ani nejde, pak ani... se nenapícháte něčím nezdravým. No, no to samozřejmě, že má člověk botox, tak pak tím čelem ani nehne, ale člověk, jak jsem říkala, může mít ty výrazy, může mít i přehnanou mimiku, ale když se o sebe bude starat, tak ty vrásky se tam prostě tolik objevovat nebudou. Mm-hmm. Dobře, pojďme na dotazy našich posluchačů, kterých tady je poměrně hodně. Marie píše, pomůže mi yoga na již spadlá oční víčka? U těch očních víček tam je potřeba, abych to viděla, protože víčka se dají zvednout, ale i u těch víček je limit, protože jak je tam ta slabá kůže, je tam i strašně slaboulinký sval, tak on opravdu, když už se dostane do určitý jako toho povisnutí, tak občas už prostě se s ním nic nedá dělat. Mm-hmm. Františka píše, mám problémy, nařasený krk, dá se s tím něco dělat? Ano. Nařasený krk, bavíme se o tom, co tak jako pak už visí tady pod tou bradou? Ono krk vlastně, ten nařasený může být i z boku, jo? Potom, když už tady je jako by dlouhý sval a on taky, když se jako prodlouží, ochabne, tak tady se to celý zvrásní. Mm-hmm. A právě tím cvičením ten krk se umí taky jako hezky vypnout a on i třeba může jako by opticky jako se vytvarovat, jakože i ten krk je potom dokonce i hubenější. Dělá to takzvanou ušlechtilou hlavu. Jo? Ušlechtilou hlavu, no. No, musí to nějakým způsobem celé to cvičení souviset vlastně i s posturou těla, protože když cvičím s obličejem a s krkem, tak to s tím tělem taky něco dělá. Zlepším si třeba, jak si držení těla prostřednictvím obličejové jogy. On je právě cvik tady na ten konkrétně nařasený krk, který právě i pomáhá jako držení těla, protože on ovlivňuje i ty svaly, které jsou jako na zádech, a člověk, když ho pravidelně cvičí, tak si potom jako i všimne, že třeba i líp drží to tělo. Uh-huh. A jaký cvik to je, že bychom si ho rovnou dali? Ten je jednoduchý, ten si myslím, že zvládneme i takhle v rádiu. Můžu v sedě? Ano, on se jmenuje panenka. Panenka. Já vlastně jediný, co udělám, takže teda si buď stojím nebo sedím rovně. Ano. A teďka se co nejvíce podívám na jednu stranu za rameno. Jakože buď úplně doleva nebo úplně doprava. Mm-hmm. A teďka byste měli cítit tady vlastně na té straně, když se koukám doprava, tak na levé straně krku, že vás tam táhne ten sval. Ano, to je takový ten sval, co jde od ucha dolů, krásně. A on takhle vlastně teďka, když cítím, že se mi tako táhne, že je zapojený, tak on už tím se posiluje. Takže vlastně já takhle se takhle koukám za rameno a chvilku tam vydržím. A tak na druhou posilu stranu, ten sval. Jasně. Takže takhle si to udělám 7krát a pak si můžu posílit tu druhou stranu. Jsem ráno cvičila panenku a nevím o tom ani. Dívám se na adresu dotazy@rozhlas.cz a Marii trápí nosoretní rýhy. Nosoretní vrásky, no. Nosoretní vrásky, to znamená, to, to co mám, tam, kde měl, jo, to je, to jsou nosolabiální, to je, když se usměju, tak jsou to vrásky, které utíkají napravo a nalevo vlastně okolo mé tváře. No, tak. Od nosu ke koutku mrtů. No, to je dobře, ne, to jsou ty svaly, kterými to vytahuju nahoru. No, on právě, když se člověk usmívá, tak samozřejmě aktivuje i ty svaly, že potom ten obličej tolik neochabuje, ale zároveň tam v tom obličeji, jak těch 57 svalů, tak může být jeden ochablý, třeba druhý tolik ne, a potom se hodně třeba zvýrazňují ty nosoretní vrásky. Takže právě, když se posílí celá ta oblast tváří, kde těch svalů opravdu hodně, tak oni se zvednou a pak právě to se zjemňují i ty vrásky. Že když u zrcadla si takhle zkusíte pozvedat trošku obličej na různých místech, tak i uvidíte vlastně, jako jestli sám tam někde něco nezjemňuje, nějaká vráska, a to je ono. Já zase tomu nechci věnovat úplně moc času, doteď jsem to nedělala, ale možná je na čase začít, nevím, ale jak často cvičit, teď bavíme se seriózně, a kolik času tomu mám dát, aby prostě to fungovalo třeba. Tak úplně pro nejlepší výsledky je fakt skvělý se tomu věnovat každý den, nebo aspoň ty první 2 měsíce, než ten obličej se jakoby pořádně jako chytne, protože pak už uvidíte i ty výsledky a budete jako nadšený, ale určitě ono to zabere, ta celá sestava, tak 13 minut s rozcvičkou nebo s nějakým ještě uvolněním svalů, to prostě těch třeba 15-16. A jak jsem říkala, nejčastěji ty holky fakt když řídí, tak cvičí, takže to není nějaký čas navíc, jo? Že tady to je jako velká výhoda ty obličový jogy, že člověk se to fakt zacvičí i mimo domov, že to není čas navíc. Mm-hmm. Já znám lidi, kteří posilují, cvičí, ale částečně. Takže posílí jenom třeba bicepsy a zbytek postavy je nesouměrný. Může se mi něco takového stát i s obličejem?
Je v obličeji určitě důležité cvičit opravdu ho celý, od krku až po čelo, protože pak teprve se můžou ty výsledky projevit, protože je potřeba posílit ty svaly rovnoměrně. Protože kdybych posilovala fakt jenom jeden sval extrémně a ostatní nechala ochabnutý, tak on by se mi zvednul nahoru třeba a ty ostatní svaly by trošku posunul jinam, než patří, takže pak klidně může i nastat třeba mírná asymetrie. Jo, nestává se to často, ale kdyby člověk opravdu cvičil extrémně jenom jeden sval, tak by to jako nemuselo vypadat potom pěkně. Já tady teď sedím s ženou, která opravdu perfektně ovládá svůj obličej. Cvičitelka obličejové jogy Andrea Doležová. Já na vás celou dobu koukám a teď se opravdu dívám, jak se hýbe váš obličej. A vy třeba čelo nezvedáte. Tam už je to fakt jako vědomá práce. No, já už to asi dělám nevědomě, že ho nezvedám, protože si to tady nehlídám a popravdě se divím, že ho nezvedám u tého rozhovoru. Ale to určitě se to dá naučit. No. Jasně, a kolik času cvičení zabere vám? Cvičíte se svými klienty, možná cvičíte i sama ráno, když se člověk chce dostat do nějaké formy. Tak kolik času tomu dáváte, tomu praktickému cvičení? Tak jako já ráno cvičím sama jako pro sebe, tak to mám za těch 12 minut hotový. Si odbydu tu sestavičku a pak já vlastně, když učím holky v kurzu, tak to mají předem nahraný, takže já to nemusím každý den opakovat, takže vlastně to už mají z videa a potom vždycky večer třeba si dám nějakou masáž, protože to je fakt příjemný a to taky umí hezky uvolnit ty svaly a někdy i ty masáže už taky pomáhají jako hezky zjemnit ty vrásky. Předpokládám, že když si dám hollywoodští herci, obličejová yoga, vyjede mi spousta zajímavých men. Ano, dokonce i Madonna, u který to zrovna moc nevěřím. Andrea Doležalová, cvičitelka obličejové jogy, byla dneska hostem Radiožurnálu. Děkuju za tu rozcvičku a děkuju za ty otevřené dveře. Ať se vám daří. Děkuju moc za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.